V Litvínovské ulici na Proseku najdete dětské hřiště, které nabízí zábavu a poznání třeba i o letních prázdninách. Za dobu jeho existence ho navštívili už tisíce dětí. Tohle dopravní hřiště jsme zbudovali v roce 2008 a od té doby poměrně úspěšně funguje pro nemálo generací dětí. Ty, co začínaly v roce 2008, už dneska jsou dávno spíš v teenagerském věku. To dopravní hřiště slouží v dopoledních hodinách v průběhu školního roku pro naše základní a mateřské školy a odpoledne a o víkendech pro veřejnost. Je poměrně hodně navštěvováno, může tady jezdit dohromady až 30 dětí. Největší zájem je samozřejmě o elektroautíčka, protože to pro ty děti simuluje běžný provoz. No a myslím si, že za těch bezmála 13 let opravdu to hřiště ukázalo, že vhodně doplňuje ty naše aktivity na Praze 9. Hřiště obsahuje všechny prvky, které k dopravní výchově potřebujete. Najdete tu množství křižovatek, dopravních značek, ale třeba i model čerpací stanice. Kdybyste se rozhodli na toto dopravní hřiště v Praze 9 přijít, rádi vás tu uvítají a veškeré dopravní prostředky, jako jsou kola, odrážedla, šlapací motokáry nebo elektrická autička, vám tu zapůjčí. Stejně jako helmu, která nemůže na dětském hřišti chybět. V současné době díky pomoci hlavního města Prahy jsme se rozhodli rozšířit nabídku vozidel i pro handbike, to znamená pro kolo pro handicapované, to znamená, aby i oni mohli si vyzkoušet dopravní výuku v praxi. Je to kolo, který dětem s tělesným postižením umožňuje jízdu jako zdravým dětem. Je to vlastně tříkolový kolo, takže to má vlastní stabilitu a na tomto kole se šlape rukama. Vlastně všechno se dělá rukama, šlapání, zatáčení, takže je to do určitý míry fuška. Proto i to kolo má takový tlačící rám, aby když přijde to dítě s maminkou nebo s tatínkem, tak aby za ten rám mohli pomoct. Handbike si na dopravním hřišti mohou zkusit i děti bez postižení, aby lépe porozuměli těm handicapovaným. Co se týče dětských dopravních hřišť, tak tyto kola jsou novinkou. Nikde na světě to doposud není a právě Praha se rozhodla vybavit víc těchto dopravních hřišť, aby šla příkladem ostatním městům s tím, že i dopravní hřiště a výuka je otevřená i dětem s handicapem. Veškeré informace o dopravním hřišti, včetně ceníku, najdete na stránkách dopravní hřiště prosek.cz. Lukáš Kubát, Televize Praha.